Dálky, představte si z Olomouce, cesta v pořádku, všechno v pohodě. Jsme rádi, že vás tady máme a jsme rádi, že si můžeme užít světovou, bubenickou, velkolepou show. Jinak, jestli jste nebyli odpoledne, už jsem to říkal několikrát, údajně má tahle parta snad největší arzenál bubenický nástrojů v České republice a patří k absolutní špičce. Takže jestli vy jste připraveni, všechno ready, v pohodě, občerstvení, jo? Tak já už to nebudu protahovat a jdeme na to. 3, 2, 1, jumping drums! Já jsem to upravil, nikdo. Pravý okamžik.
A kamera nestíhá zas tak rychlý záběry. Já vím, že ne. Já se pak na to zase pojídám na YouTube. To bomba, že? Jo, super, zase to vyšlo úplně skvěle, jako takže to nemá chybu. Hele, mám ho, já jsem chtěl na narození, tak mám tak úplně obyčejnýho, je tam u toho kamera, ale jako, no, fotky to dá, no tak, jako není to úplně maximálně rozlišený, ale tady jsou na fotky jako pěkný, no. Já si povím, že mě děláš nový teď. Tady kvůli vám, to se neboj. Thank you.